Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u mého dnešního videa věnovaného E1 2021, která je už za rohem a blíží se její vydání. A dnes se společně podíváme na nové záběry a nové informace, které se dostaly na světlo světa díky novému traileru, které Codemasters vydali dnes. A máme tam několik velice zajímavých věcí. A některé věci, o kterých jsme dříve pouze slyšeli, tak vidíme i nyní i vizuálně. Nic extra zásadního nového odhaleno nebylo. Čili buď si ještě Codemasters nechávají některé věci v rukávu, anebo už o všem novém pro F1 2021 víme. Přesto ale ten dnešní trailer poodhalil a poukázal některé zajímavé věci. Celkově ten trailer si myslím byl velice povedený, dobře udělaný, takže určitě na něj mrkněte v plném pohybu, já ho tady samozřejmě nemůžu úplně ukázat. Kvůli copyright problémům a tak dále, ale rozebereme si ty určité věci, které tam byly ukázány a pokusím se výjimečně tentokrát opravdu udělat jenom rychlé video, ať vás dlouho nezdržuji, tak pojďme se na to rovnou vrhnout. Rozebereme si to postupně, tak jakoby řekněme obraz po obrazu, rámeček po rámečku. Začíná úvod toho traileru, kde vidíme samozřejmě pěkné televizní záběry soubojů a předjížděcích manévrů, aby to navodilo trošku atmosféru. A tady vidíme pěkně jakoby rozostřený ten vzduch díky teplu, čili pěkný takový efekt. Nejsem si jistý, jestli to bylo ve starších dílech, nebo jestli to je pouze jenom pro ten trailer, ale jenom takový drobný efekt, kterého jsem si všiml. Vy to asi uvidíte celkově rozostřené, protože ta kvalita na YouTube nebude úplně ideální, takže kdo ví, bude to vypadat všelijak, ale v tom traileru to jde pěkně vidět, jakoby, že tam je ten efekt. Každopádně o to nejde, my se posouváme pěkně postupně dál a vidíme tam v některém ze záběrů většinu týmu, většinu vozů, vypadá to, že ještě není úplně finální design těch vozů, co se týče tvaru, ne co se týče zbarvení. Ale s tím se asi dalo počítat, že to ještě nebude k dispozici. No a trailer začíná, je to taková jakoby selekce všech funkcí ve hře, které mají být. Prostě od A do Z ten trailer má vše pokryt. No a začíná se vzrušujícím novým příběhem. Už jste o tom určitě ode mě slyšeli v minulých dílech. Do hry se vrací příběhový mod, který má být tentokrát mnohem lepší, propracovanější, detailnější, zábavnější, delší a vypadá to opravdu zajímavě, to je v podstatě poprvé, co vidíme záběry z toho nového modu. Takže když se podíváme, vypadají opravdu perfektně, až to vypadá skoro, jak kdyby použili nějaký jiný engine na to, jak dobře graficky to vypadá. A vidíme tam samozřejmě některé záběry na trati, ale vidíme také různé ty cutscény, vidíme tady Devona Butlera, který se tady vrací do akce, všemi oblíbený, nenáviděný charakter, postava, která se tady vrací. Po drobné pauze a tady to je záběr, který mě úplně až mi spadla čelist. Podívejte se, jak to graficky vypadá. To vypadá opravdu až jakoby jiný engine, prostě jak kdyby nepoužili ten jejich, ale na ty cutscény využili jiného engineu, anebo prostě ho výrazně nějak upgradeovali, protože to graficky vypadá mnohem, mnohem lépe než ty cutscény, co jsme mohli vidět různě ve starších dílech. Ať už jde třeba o nějaké oslavy nebo i ten příběhový mod minulý, prostě podívejte se na ten detail toho obličeje a ty pohyby, to samozřejmě vy uvidíte pohybově, když se podíváte přímo na ten trailer, ale vypadá to skutku jako perfektně. Tady nějaké možná problémky mezi jezdci Alpha Tauri, údajně by tam mělo být několik jakoby těch hlavních příběhových postav. Vy nebudete hrát za sebe, jestli jsem pochopil správně, ale budete hrát za určitou jmenovanou konkrétní postavu. Potom tam bude Devon Butler, má tam být také jeden nějaký starší, zkušenější jezdec, jakoby vymyšlený, který bude součástí toho příběhu a řada dalších postav. Nicméně se do toho zapojí i jezdci reální, by měli být v těch cutscénách a uvidíme, jak se tady budeme posouvat dále. Tak tady vidíme informaci, že ten příběhový mod bude chronologicky trvat 3 sezóny. Měli bychom začínat v F2, přehoupnout se do další sezóny F2 a finální sezóna by, myslím, měla být ve Formuli 1. Čili tak to by to mělo být a tady bychom někde znovu měli vidět Devona Butlera. Opět tady, myslím si, že graficky skok ku předu. Především ty detaily obličeje. Devon tady zdá se člen Haasu, podle toho, co tady vidíme.
tady opět, jo, je to starý známý Devon Butler, určitě byste si ho nespletli, ale vypadá určitě mnohem jako propracovaněji a detailněji ten jeho obličej. A posuneme se dále, tady už opět nějaké záběry přímo z vozu. No, jsem zvědav na ten příběhový mod, určitě to bude zajímavé, pokud to nesprasí, tak to může být skvělý jakoby doplněk ke hře, protože většina hráčů a většina času, kterou s tou hrou strávíte, tak to bude především samozřejmě kariéra a pro některé multiplayer. No a když jsme u kariéry, tak tady se nám představuje ta kariéra pro dva hráče, čili vy budete moci hrát kariéru ve dvou, a to ve dvou režimech, buď společně spolupracovat v rámci jednoho týmu, nebo proti sobě, každý v jiném týmu. Čili tam doteď byly takové spekulace, jestli to půjde, nepůjde, jak to bude, takže je opravdu potvrzeno, že z kariéru budete moc hrát jak společně, tak proti sobě, takže to je určitě super zpráva, že tam ta možnost je. Tady je, myslím, klasicky vypadající obrazovka kariéry, kterou jsme zvyklí, tady nic extra nového nevidím. Vlevo nahoře tady vidíme to Codemaster, je podle mě jméno jakoby jedné z těch postav, co oni použili, protože jsem ji tam viděl ještě v nějakém jiném záběru. Čili je tam nějaká zelená diodka a in-team HQ. To vypadá, že tam jakoby uvidíte, co zrovna ten váš kolega, se kterým hrajete, dělá. Zelená znamená si, že je online, že je připojený zrovna a je v team HQ, že zrovna je prostě někde v nastavení toho týmu, kde můžete nějak vylepšovat tu továrnu a tak dále, takže vidíte, kde se nachází, jestli je třeba připravený hrát, pokračovat nebo ne. A ještě tady vidím informaci, otevřít podium pass za 300 tisíc. A to je zajímavá informace, ale jestli bude možnost si nějak i za tu herní měnu, kterou vyděláte jakoby v té kariéře, si nějak odemknout ten podium pass, těžko říct. A posouváme se dále postupně zase, přecházíme, snažím se dostat na další obrazovku, ano, tady vidíte Codemaster, že to je jméno jakoby toho jezdce, a jeho týmovým kolegou je Daniel Ricciardo, dívám se, jestli tady uvidím něco nového, a ano, tohle je myslím poprvé, co vidíme ve hře, ten nový skill, který mají mít všichni jezdci od F1 2021, čili zkušenosti, ten awareness, pace a racing speed, nebo jak byl ten druhý, ty zůstávají, ty čtyři, a ještě přibyl focus, jakoby soustředění. Mělo by se to měnit v závislosti na spoustě různých věcí, taková řekněme možná asi i spokojenost by se dalo říct podle toho smajlíka, čili to určitě ovlivní také, možná čím lepší ten focus bude, tím lépe budou fungovat ty ostatní atributy. Řekněme, že když ho budete mít třeba nízký, tak vám to celkově bude ubírat z těch ostatních. Protože tady vidíme plus 5 plošně u všeho. Možná, že je to právě na základě toho, že má dobrý ten zelený fokus ten jezdec, ale to jsou ještě trošičku spekulace, uvidíme samozřejmě sami. Každopádně je dobré, že na tom pracují, že to rozšířují dále a že nabobtnávají a rostou ty další skilly. A doufejme, že jich časem přibude víc a bude to třeba jako ve FIFA nebo úplně ideálně ve Football Manageru, i když tam zrovna není toho asi tolik, co vymyslet, jako třeba ve fotbale. Ale čím více, tím lépe, protože tím více to může rozlišit ty jednotlivé jezdce a udělat je unikátními, víceméně jako ve skutečnosti. Takže posouváme se dále, tady opět, ano, Russ Outway, takže nějaké jméno, advancing, a čeká se na hráče, takže on už třeba jako vidíte, že on už se posunul dál, že čeká na vás, nebo vy čekáte na něj, než on si udělá, co potřebuje ve svém menu, a tady už se připravuje další závodní víkend. No a tady se posouváme k dalším záběrům, tady vidíme boosty vývojové, projet čistý sektor, projet kolo bez opuštění trati, čili to jsou nějaké ty nové bonusy, které budete získávat během tréninku. Tady vidíte practice 3, takže třetí trénink. A nějaká ta slevička i k nějakým těm upgradeům, to jsou všechno ty nové věci, které můžete jako postupně získávat. Takže se opět posouváme dále. Tady nějaké ty oslavy. Tohle vypadá podle mě jako ta klasická oslava, alespoň si myslím, ta animace. A tady záběry z Baku, jestli vidím dobře, Netflix Drive to Survive záběr, tradiční,
z úvodu dílu, takhle nad vozem během pitstopu. Takže pěkné, pěkné záběry. No a tady bychom se měli dostat někam dál, k nějaké další sekci. Jezdecké hodnocení, které se samozřejmě změní na novou sezónu proti loňskému dílu, ale také tam uváděli a uvádějí, že to hodnocení se má měnit i průběžně během roku, že by to měli updateovat častěji, takže něco třeba jak v FIFA Ultimate Team tam to také mění, nebo i v normální vlastně jako pro kariéru to mění, takže pokud začnete kariéru ve FIFA, já nevím, od 3 měsíce později, tak už můžete mít jiné hodnocení hráčů, než někdo, kdo ji začal dříve před vámi. Takže mělo by se to updateovat častěji, to jezdecké hodnocení. A opět se suneme dále, tady informace o té digitální deluxe edici, té dražší variantě, kde budete mít navíc do jezdeckého trhu pro kariéru další jezdce, to jsou ty legendy, o kterých jsme se bavili. Tady tohle vypadá na Artona Senu, nějak se nemůžu přepnout, tady Šumi, 7 těch ikon, které budete moci v té My Team kariéře využít, pokud budete mít tu digitální deluxe edici, tady Jensen Button podle helmy to vypadá. Samozřejmě také budou k dispozici nějaké speciální helmy, kombinézy a vzhledy pro vůz, takže také. No a tady je uveden ten kalendář F1, kdy nová funkce šampionátu nebo kariéry je, že vy můžete ji odstartovat od určitého bodu reálné sezóny, čili řekněme, že reálná F1 bude zrovna ve Francii, tak vy začnete sezónu od Francie s tím, že bodování šampionátu bude tak jako podle skutečnosti. Čili určitě to je zajímavá věc, kterou někteří mohou využít z různých důvodů. Takže to tam bude. Neviděl jsem tady nikde záběry nových tratí, takže asi na tom ještě pracuji pilně. Tady Paul Ricard, krásný detailní záběr na okruh v Mexiku. Tady Yas Marina. Vypadá to graficky nasvícení, detaily, že skutečně tam bude drobný skok kupředu. Oni říkali, že díky tomu, že teďka už se bude vyvíjet na PC a na konzole nové generace, tak že by měli vylepšit tu grafiku, měli by zrychlit načítací časy a měl by se zlepšit také force feedback pro ty z vás, kteří jezdíte na volantu, a měl by se také zlepšit ten fyzický model toho poškození především. Čili to jsme viděli už v některých předchozích videích, tady Will Buxton a některé asi nové cutscény s ním, tady na nějakém zajímavém místě, tady záběry na vozy F2, ale myslím, že loňské, myslím, že současné, aktuální zase přidají až v nějakém bezplatném DLCčku za pár měsíců, takže se suneme se dále. Tady samozřejmě jsou záběry z My Team modu, který zůstává ve hře i v F1 2021. Vidíme tady nějaké nové animace, tohle je podle mě animace, kterou jsem si nevybavuju z F1 2020. Takže myslím něco nového, možná třeba před tréninkem. Takže je fajn, že se to rozšíří a že jich tam bude více. A tady jedna teda zásadní věc, o které jsem myslím nemluvil v předchozích mých videích, takže pokud sledujete pouze má videa, tak pro vás by to mohlo být nové. Každopádně teď to vidíme i tedy jakoby graficky přehledně. Čili další věc, která zpestří My Team kariéru, a to je super věc, a kež by toho přidali co nejvíce, je, že takhle jak ta kariéra běžela postupně, tak začala být časem trošku stereotypní, i když zábavná a člověka to bavilo pořád, tak už se některé věci stále opakovaly. A hlavně časem, jak jste se postupovali do dalších sezon, tak už třeba nebylo moc co dělat, protože jste měli vůz třeba upgradeovaný, továrnu upgradeovanou a tak dále. No a nyní, v průběhu té vaší kariéry, co budete hrát, se náhodně budou moci odehrát určité události, na které vy budete muset nějakým způsobem reagovat, rozhodnout se, zvolit z určitých možností, a to je super věc. Mají to být tedy události, které se budou týkat některého z vašich oddělení, ať už oddělení třeba spolehlivosti nebo motoru, aerodynamiky a tak dále. A tady vidíme na té obrázovce před námi, že oddělení spolehlivosti se vyžádalo vaši přítomnost na dnešním meetingu, abyste jim pomohli vyřešit problém, a můžete go to event, jako jít na tu událost. A když se šoupneme o kousek dále, pokud se tam dostanu, tak tady je například nějaká z těch událostí,
A tohle je ale nějaká jiná, netýká se to samozřejmě oddělení spolehlivosti, tohle bude něco s marketingem. Charitativní tour. Velká charita momentálně hledá, žádá o pomoc po té, co se dostala do těžkých časů. Tohle by byla skvělá příležitost, jak zlepšit naši image na mezinárodní scéně a mohli bychom vyslat některé naše agenty, aby zařídili nějakou charitativní prohlídku naší továrny. Bude to stát dost peněz, ale mohli bychom jakoby z toho těžit a navíc je to pro dobrou věc a jak vidíte, tady můžete si zvolit buď odmítnout, anebo zařídit to s tím, že bude vás to stát 100 000, ale získáte 2 000 té týmové slávy. Takže to je jedna z nějakých možností a uvidíme, jestli jich tady bude více. Bylo jich tam určitě více, já se to pokusím někde nějakým způsobem stopnout. Tak jednu jsem ještě našel, tak můžeme se podívat na další. Tak tady máme právě zdá se oddělení spolehlivosti a přetížení zaměstnanců. Je na čase, abychom si promluvili o jakoby naší pracovní zátěži. I když se nám daří a pracujeme velice dobře a plníme všechny naše cíle, vidíme mezi zaměstnanci jako zvýšený stres a jako přetížení. Všichni chtějí, aby se nám dařilo a i když plnění našich cílů je důležité a správné, nechceme riskovat, že prostě zaměstnanci začnou pracovat hůře, protože budou přepracování a stresování, takže navrhuji, abychom tam nastavili nějaké pauzy v produkci, aby zaměstnanci měli šanci prostě se schladit a trošku si odpočinout a můžete souhlasit a bude vás to stát nějaké peníze, ale zvedne se tím morálka zaměstnanců toho daného oddělení, nebo nebudete souhlasit, morálka se zhorší třeba, ale ušetříte. Čili takové podobné události a mělo by jich tam být více. Otázka je kolik, jak moc jich bude, pokud tam bude pro každé oddělení jedna nebo dvě, tak i tohle se začne prostě velice rychle opakovat. Ale je to prostě cesta správným směrem, takže je to určitě paráda, že to tam dají a zase příští rok to můžou rozšířit. Jo, tohle bude nějaký základ, příští rok tam můžou nasekat další, protože pokud už to ve hře mají a už ten systém nějakým způsobem funguje, tak rozšířit to už podle mě není nic těžkého. Dát jich vícero do hry a udělat tam nějaké zajímavé, trošku třeba podobné věci jsou v Motorsport Manageru. Pokud sledujete můj let's play za manažera Alpin v Motorsport Manageru, tak tam je spousta takových událostí, které se dějí před sezónou, v přípravném období nebo i během sezóny, kdy se musíte rozhodovat o různých věcech. A některé jsou i jako zajímavé a je fajn, že se to objeví i v F1 od Codemasters. No. Tady vyjednávání se sponzory, tady nevidím nic extra nového, ani když se podíváme na ty záložky toho menu, tak kromě toho, že to má trošku jiný vzhled, tak jakoby nic nového tady nevidíme. Čili další záběry, tady různé záběry na to lehce přepracované menu, tady kariéra pro jednoho hráče nebo pro dva hráče, nahoře klasika showroom nesmí chybět, takže paráda, to je pro mě dobrá zpráva, že nebude chybět showroom, tam se dají z toho dělat nějaké různé pěkné záběry, třeba i do videí nebo screenshoty a tak dále, to je takoby ten salon, autosalon řekněme, kde si můžete prohlížet ty jednotlivé vozy F1, F2 a tak dále. Tady ta Breaking Point, kariéra, jak je nazvaná, Grand Prix, časovka a tak dále. Tady vidíte další záběry na vývoj vozu, na vývoj nových součástek. Jak vidíte, jsou to takové jakoby, předtím než odemknete a zaplatíte, tak jsou to jenom takové jakoby nákresy 3D. A jakmile zaplatíte a koupíte, tak jako se plně jakoby prokreslí a mají jakoby ten reálný vzhled. Čili to je určitě fajn, chviličku to bude chtít asi si zvykat na to, ale je to určitě fajn. Tady výběr tréninkového programu, kterého se chcete účastnit, buď závodní strategie, aklimatizace trati nebo ERS management, tak tady tím se mi potvrzuje, že budou všechny ty tréninkové režimy, jako byly v minulých dílech, to jsme si nebyli doteď jistí, teď už to ale víme, protože předtím to vypadalo tak, že možná už budou jenom 3 pevně dané, ale vypadá to, že prostě budou všechny jako byly dříve, akorát prostě vám na nějaký závod ta hra přidělí 3 tréninkové režimy, ze kterých si budete moci vybrat, což je zvláštní a upřímně mně se to nelíbí, protože já jsem si třeba před každým závodem určitě dal tu race strategy,
což mě trošku připravilo na ten závod, trošku jsem potrénoval, zároveň mi to nezabralo moc času, takže super, a ještě to jakoby připravilo, vypočítalo pro počet paliva a spotřeby, opotřebení pneumatik, takže ideální tréninkový režim. Nicméně pokud tady nebude vždy a náhodně vám tam hra přiřadí nějaké tři, tak je to pro mě trošku blbé a jako nelíbí se mi to upřímně. Ale možná, že to bude fungovat jinak, možná, že ještě před touhle obrazovkou bude jiná obrazovka, kdy vy si prostě vyberete tři, které chcete, těžko říct, tady potom jsou ty různé bonusy a odměny. Jsem zvědav, jak to bude samozřejmě fungovat. Možnost vybrat si váš závodní styl, čili spousta možností, jak vše nastavit, o tom jsme se bavili dříve. Jak vidíte, tady bude takové asi jakoby balíčky nastavení, aby prostě někdo, kdo se v tom nechce hrabat detailně, tak bude mít prostě casual, prostě úplně takové jednoduché pro nováčky nebo standardní nastavení, anebo expert nastavení, čili takové balíčky nastavení podle stylu, jaký chcete hrát a jestli jste nový hráč nebo zkušený hráč. Je tady samozřejmě split screen, takže fajn, určitě to některé potěší, čili jakoby hra v multiplayeru na jedné obrazovce. A samozřejmě multiplayer zůstává, nějaké detaily a nějaké novinky nevidíme, nebo jsem o nich neslyšel ani neviděl. Každopádně multiplayer určitě bude součástí, takže uvidíme, jestli ještě odhalí nějaké novinky ohledně multiplayeru. E-sport samozřejmě také bude zakomponován a to je, myslím si, vše. Ještě pár nějakých pěkných záběrů na závěr. No a 16.7. hra tedy vychází, čili to bychom měli. Co na to říkáte? Pište do komentů vaše názory, co vás nejvíce zaujalo, co vám ještě chybí, na co ještě čekáte, co by mohlo být ještě odhaleno. Zjistili jste někde ještě něco jiného, co jsem tady nezmínil? Pište všechno do komentů. Pokud se vám video líbilo, hoďte like. Pokud se těšíte na Evena 2021 stejně jako já, tak určitě se o tom můžete zmínit také v komentářích, na co se těšíte nejvíce a tak dále a tak dále. Strašně se těším na vaše názory, komentáře. Moc děkuji za podporu. Psali jste mi různě v komentářích, že už se nemůžete dočkat, až rozjedu něco z 21. Bohužel se k ní dostanu tak jako vy, až při vydání. Takže musíme si počkat, nemám tak jako Arava a někteří ti velcí youtubeři nějaký předběžný přístup k tomu. Bohužel. Takže počkáme si, těším se na to, určitě se budete ptát, co plánuju. Jakoby zatím nevím, jo? Až se dostanu k té hře, uvidíme, jak tam vše bude fungovat, tak se potom můžu blíže rozhodnout. Každopádně určitě budu natáčet ten příběhový mod, 100%. Z největší pravděpodobností bychom měli dát určitě i My Team mod, ale netuším, za jaký tým, jestli bude zájem o to, abychom rozjeli novou sezonu, novou jakoby kariéru za Škodovku, nebo něco úplně jiného. Uvidíme, možností je vícero, možná třeba i kariéra za jezdce, čili uvidíme, vše dám samozřejmě včas vědět. A pro dnešek to bude vše. Vypadá to, že jsem to tentokrát stihl opravdu rychleji, než je mým zvykem, protože vždycky mám v plánu natočit krátké video a pak má hodinu, téměř s železnou pravidelností. Takže dnes se to zdá se podařilo. Já myslím, že jsem probral vše, co se probrat dalo. Děkuji vám ještě jednou za pozornost, mějte se krásně, mrkněte i na má další videa, můžete si zkrátit čekání na Evena 2021, mou novou rozjetou minisérií Cesta Šumiho do F1, kdy projedeme celý šampionát F2 v kůži Mika Schumachera, ještě za Prema Racing, a jako užívám si to neskutečně, je to paráda, ty F2 jsou zajímavé, vyrovnané, napínavé, mají super zvuk, ty motory F2, a navíc takový neokoukaný, svěží ten závodní víkend, protože tam je jiný bodovací systém a je tam hlavní závod, sprintový závod, otočené pořadí a tak dále. Takže jak jsem celý rok zvyklý natáčet tu My Team kariéru a sledovat reálnou F1, tak teďka, když natáčím tu F2, tak je to takové osvěžení i pro mě a doufám, že i pro vás, a snad se vám ta série líbí. Pokud jste ji ještě neviděli, dejte jí šanci, mrkněte na to a moc děkuji každému, kdo tak učiní. Teď už ale opravdu mlčím, nebudu to protahovat, mějte se krásně, uvidíme se příště, ať už u F1 nebo jiné série. Naviděnou, naslyšenou.